Hradecké letiště hostilo plnohodnotný 26. ročník festivalu Rock for People. Nadupaný program a nespočet dalších doprovodných záležitostí přijeli do východočeské metropole okusit fanoušci nejen z Česka, ale také zahraničí. A festival si užívali. Z Dolného Kubína jsme přišli do Slovenska z Oravy a máme za sebou strašně veľa. Teraz jsme byli v Pogu na crossfite, úplně paráda. A těším se na... Někdy byl včera, to jsem si užil velmi. Green Day sa teším ešte, Sun for Two One zajtra, super, veľa ľudí tu je, parádne počasie, atmosféra, tak krása. Za mě asi, byl jsem tu ještě dvakrát, ale tohle je zatím nejsilnější ročník, zatím se mi zdá, co se týče line-upu, co se týče obecně jako věcí, které se tady dají podniknout a obecně. Tak já jsem poprvé na Rock for People a musím říct, že fakt super, těšil jsem se, mám na to volnost práce a jako užívám si to naprosto, je to fajn, jsou tady příjemní lidi. A dobrý. Festivalové městečko vyrostlo na hradeckém letišti po dvouleté pauze, kterou způsobila pandemie covidu. Organizátorům se ale naštěstí oznámené hvězdy podařilo domluvit znovu, včetně fenomenálních Green Day, a tak fanoušci o největší hvězdy nepřišli. Tohle už je živelná páteční produkce amerického rapera, písničkáře a strhujícího muzikanta na pódiu Evropa 2 Stage. A dav fanoušků se nechal muzikou docela strhnout. Největší stage v areálu pak o pár minut později nabídla britské rockery Yumi at Six. Jejich koncert sledoval pořádný dav fanoušků a pod pódiem to žilo. Festival také klade důraz na společenskou odpovědnost. V areálu se třídí odpad a festival získal v minulosti několik ocenění od projektu Čistý festival. Že hudba spojuje napříč věkem je jasné. Festival umožňuje navštívit vybrané koncerty i seniorům. Myslí i na vozíčkáře. V areálu jsou pro ně namontované speciální rampy, ze kterých vozíčkáři produkce pohodlně sledují. Neobyčejná byla i gastronabídka od masitých jídel až po veganské speciality. Organizátoři také připravili pro návštěvníky bohatý doprovodný a zážitkový program. V areálu bylo možné si zakoupit i suvenýry a udělat si foto na památku u ikonického nápisu Rock for People. Jeden z největších českých rockových hudebních festivalů Rock for People se koná už od roku 1995. Tehdy se odehrával na atletickém stadionu v Českém Brodě, odkud se v roce 2006 přesunul na letiště v Hradci Králové. Rock for People patří mezi jeden z nejznámějších festivalů u nás. Svou oblibu si získal i v zahraničí, což dokazuje vysoká návštěvnost zahraničních fanoušků.